Je extrémně důležité, kdo do té nadstavby půjde z prvního místa, protože bude hrát derby doma, protože když pak byste měli stejně bodů na konci té nadstavby, tak vyhraje tu ligu ten, kdo skončí po základní části první. To jsi nevěděl možná teď. Já jsem rozmýšlel, jak si to povedal. Ale ne, tak samozřejmě je důležité, kdo to derby bude hrát doma teraz, protože naozaj víme, jak jsme hráli na Slavii, víme, jak se tam těžko hrá a zase oni vědí, že těžší se hrá u nás, protože naozaj ta výhoda domácího publika robí velkou rolu v tom zápase, si myslím teraz. A tak jako my, tak určitě oni chcou skončit určitě prvý a hrát to derby doma. No. Uvidíme, jak to bude teraz ne v tom nejbližším derby, čo je finále toho pohára, keď to bude. Dá se povedať 50 na 50, takže. Za mňa je to dôležité, ale nie je to extrémne dôležité. To sme ukázali v tomto zápase. Dá sa vyhrať aj vonku, aj na Sparte a boli sme k tomu veľmi blízko, takže nie je to extrémne dôležité a uvidíme, ako to bude. Davide, dá se říct, že ten, kdo vyhraje základní část, bude mít k titulu mnohem blíž, nebo jenom o kousek blíž? Já myslím, že jenom o kousek blíž. Že tím, jak ta liga vlastně je vyrovnaná, bavíme se teda o titulu, že jo, ten hořejšek, a jak ty zápasy teď jdou v rychlém sledu a vlastně do té skupiny se třeba tlačí Bohemka, že jo, i Plzeň bych úplně neodepisoval s tím, že prostě může zamíchat těma kartama, nebo zamíchá prostě s kartama. A, takže každý zápas bude extrémně důležitý a myslím si, že ta základní část jakoby napoví, ale i když těch zápasů pak bude jenom pět, tak myslím si, že tam ještě bude to hodně napínavý. Je pravda, že v loni Slavia prohrála ligu v nadstavbě. Přesně tak. A myslím si, že už ta nadstavba začíná od příštího zápasu, protože vlastně Slavia bude hrát Bohemku, bude hrát Ostravu a Hradci. A vlastně soupeři vlastně Bohemku už potká potom v nástavbě. Sparta bude hrát Slovácko s Plzní, kterou potká 100% v nástavbě. Takže já si myslím, že pro ty týmy opravdu už ta nástavba začíná od víkendu.